Dobrý den, vítejte na Ježíši Las. Teď začínáme ty nové programy, si týká vytržení. Druhý příchod Pána Ježíša Krista. To je témata, který je strašně hodně zajímá křesťanům a nevěřící dokonce. Bože, tak to bylo událost, který bude vznikl na této země a má nějaký efekt na každého člověka. Ale já sice mluvím k křesťanu a pokud nejste křesťan, tak máte ten příležitost poznat Pána Ježíše Kristýho milost a láska. Bůh je láska. A se stoupit na tu tématu dneska se týká vytržení. Podle latinsko bylo rapturo a podle řečilo je to harpazo. Ale co je důležitá, je jestli ta vytržení je to teorie nebo je to fakta. Sice řeknu vám jinak, je to biblického doktrín. A 18. století si myšli o ten člověk Darby, měl nějaké, lidi mysleli, tak on vymyšlel tentoho vytržení, tohle písmo, ale něco vám řeknu. Boží písmo, co bylo napsáno, že asi 2000 let, že zhruba, je, tam bylo to dáno. Něco říká člověk. Jsou různé věci dneska, jsou fakty, jsou pravdy. Ale já bych radši zůstat od Božího slova, protože Boží slovo je pravda, že? Jan 17:17. Tak jsou různé pohledy na vytržení. Před, mezi, po, nebo žádnou. Dívejte se, řeknu vám tak. Jak věříte, to je mezi ty a Pánem. Já jenom říkám, co jsem studoval já o ty roky a učím toto a co já vidím v Boží písmo, jaké to je. To není jen základní jednoho verše. To může ty podoby ve starý zákon, co říkají ty proroci, jako Boží písmo, ne ze světa, a co se děje dneska a co je napsáno v novém zákoně. To je strašně důležitá věc, aby se dávat všechno dohromady a vysvětlím lidem. Stejně, člověk může poznat Pána Ježíše Krista jako spasitele dneska nebo zítra jako soudce. Čas je velmi, velmi, velmi krátko. Velmi krátko. My jsme na poslední dny. A vám to vysvětlím během ty další programy a jedno dneska, proč to říkám to tak. My jsme to mysleli, no tak, když přišel ten Y2K, to byl rok 2000, tady ty číslo na ty počítače a tak dál, lidi se strašovali, prodali věci a tak. Nesplnili ještě všecko, veškeré věci, co je v proroctví. Lidi o tom přemýšleli rok 2018, nebo 2012 dokonce, to byly ty majanský kalendáři. Toto lidi mysleli. Nebo 2018, protože od roku 1948, když narodili Izrael, jaký národ, nebo zpátky, po 1980 let, stal zpátky jako národ. A se počí jednou generaci 70 let. Položám 20, je napsáno 70 až k sílu 80. To znamená, oni počítali toho tak. Dobře tedy, ale jsou nějaké další základní věci, věci, co bude, musí se dít, aby to splnili všecko. A to o tý další program o tom budem mluvit, ohledně Ezekiel 38 a 39, válka Gog Magog. Rusko, Irán, Turecka. Je to napsáno v Biblii? Ano. V Číně je napsáno v Biblii? Ano. To jsou spousty věcí, které všechno se spojí dohromady a dá vám ukázat, to jsou ty dny, na tom my žijeme. Vytržení je tu největší, nebo přichází tu největší události na tento země. To je ten čistý největší událost, je vytržení církev. To není Armageddon, to není velký souzení, ne, to je vytržená církev. A potřebujeme vidět, proč je to tak.
No, tak nejlepší je, milujeme stránky do Božího písma. A já bych rád přečíst něco z kniha Matouš, z Anglii podle Matouš, 24. kapitola. A musíme začínat od verše 36. Ten den a hodinu však nikdo nezná. Ani nebeští anděli, jedině sám můj otec. To mám trošku vysvětlit. To je nějaký vysvětlený, proč Ježíš to říkal, je to v Jan 14. kapitola. Ale není na tom čas dneska, o tom vysvětlím trošku později. Jak ale bylo za dny Noémových, tak bude i příchodu syna člověka. Tak jak to byly ty dny Noévy? Noé Bůh zakránil 8 lidek, byl hnus a hrůze na zemi, jak to vidíme dneska, a Noé stavil arku. 100 let stavil nějaké arku na poušť a lidi myslí, byl blázen. Dneska my kázáme evangelium Ježíša Krista, my ukázáme lidé Boží pravdu, Boží lásku, Boží milost, aby činili pokání. A lidi myslí, my jsme blázen. Ale ten den, kdy přišli ten déšť, Boží nikdy nepršel na země, voda se stoupila ze země. Ale přišli ten den, kdy přišli oba ze země a z nebe. A byl takové velký záplavy otopa a otopili veškerých lidí. A Bůh zakránil své lidé na čas. A to je přesně jaký vytržený. My vejdeme do Božího arku v nebech, kdy začne padat tu hrůzu. Tak čtěme dále. A kde je na tom sem? Jo. Stejný jako ve dnech před potopou, jedli a píli dneska, ženili a dávali se asi až do dny. Kdy Noé vyšel do arky a ničeho si nevšimli až do chvíli, když přišla potopa a všichni smetla. Tak to bude i příchodu syna člověka. Milovaný. To není otázka, kdy by, jenom je otázka, kdy. Určitě tyto věci se stane. Proč? Bože, Bůh to sliboval a Bůh to říkal ve slově. A dál on to říkal ve 40, říkal, tedy budou dva na poli, jeden bude vzad a druhý zanechán. Ty dvě budou milit s mlýnským kamením, jedna bude zatá a druhá zanechána. Proto bdete, nebo nevíte, ve chvíli přijde váš pán. Uvažte si, kdyby hospodář vedl, ve které noci doba přišel zloděj, bděl, aby nechal by ho vloupat se do jeho domu. Proto i vy buďte připraven, nebo syna člověka přijde na nečekanou chvíli. To znamená, my budeme mluvit za chvíli ohledně velmi zajímavá věc, se týká ty svátky. A za dva dny přijde ten svátek, 6. Septembra, je to září, přijde ten svátek památky troubení. To je 6. Po 10 dní je to ten den smížený. A to jsou všechno ty svátky, potom mluvíme za chvíli ohledně ty 7 svátky. Ale co je strašně důležitá věc, co se děje dneska? My vidíme, my žijeme jak Noé. A co Lot? Pojďme do Lukáš 7. kapitola. A pojďme do verš 28. Od 26. A jak to bylo o ty dny Noé, tak to bude za dnu syna člověka. Jedli a pili a tak dál. A pojďme do verš 28. A podobně bylo za dnu Lotových. Jedli a pili, kupovali, prodávali, sázeli, stavili. Ale toho dní, kdy Lot vyšel ze Sodomy,
přišel z nebe oheň, že širou a šikný zahulbil. Právě tak to bude ven den, kdy si objeví syna člověka. Co já jsem to četl a já jsem to rozuměl toho tak, Sodoma a Gomora, a my to vidíme dneska, milovaný, co se děje na světě, já věřím tomu, je horší, než to bylo Sodoma a Gomora. Tam byl 5 měst. To nebyl jenom Sodoma a Gomora, to byl 5 měst. A tam byl hrůza děs. A co se vlastně stalo tam, co bude dít tady na této země. A když Lot vyšel ven z Sodomu, anděl říkal, ty musíš odjít tady má, dřív, než já pošlám ta velký souzení tady. Co znamená, Bůh chtěl zjistit, aby Lot a jeho rodinu vyšel ven ze Sodomu a potom přijel ten soud. A toto je ta podoba, co my vidíme teďka všude v Boží písmu. A teďka vidím v novém zákoně, který budu říct toho teď. Je, pojďme do 1. Korinským 15. kapitola. A pojďme od verš 51, to je, ano, 51. A přečtu. Říkám vám, bratři, ze těla a krev nemůžete mít podíl ze Božím království. A smrtelnost nemůže mít podíl na nesmrtelnosti. Teď vám pozradím tajemství. Všichni nežemžeme, ale všichni budeme proměněni naraz. V okamžiku za zvuku polnice odhlašující konec. Až zatroubí, mrtví bude křišen k nesmrtelnosti a my budeme proměněni. Toto pomývá musí obleče nepomývosti, toto smrtelnosti musí obleče nesmrtelnost. To vlastně znamená, je to je ta vytržení. Některý lidi, kteří jsou, ti, kteří byli mrtví, ti, kteří jsou umřeli, Pán bude vytržit jim z toho jeho tělo, v podstatě Bůh ho najde z jeho DNA, nebo jeho kostky, které vlastně je, které vlastně leží, a budete spojit s jeho vzduchem. A ostatní, kteří žijí na země, my budeme vytržen. Hapazo, rapturo, a my jdeme za Pánem. A toto je zas potvrdit tento verš 1. Tesalonským 4.16 a Zjevení 4.1. Dokonce pojďme tam do Tesalonickém 4. kapitola. Je to ten první Tesalonickým 4. kapitola, verš 16. A pojďme od verš 15. Máme pro vás slovo od Pána. Kdo se dožijeme Pánovi příchodu, nepřejdeme ty, kdo zesnuli nebo umřeli. Ozve se burčující povel hlas archanděle a Boží polnici. Sám Pán se stoupí z nebe a tedy jako první stanou z mrtvých Kristu. My žijeme, budeme spolu s ním uchvácení do oblak vstříc Pánu. Potom už budeme v Pánu navždycky. Pozbuďte se navzájem těmito slovy. Milovaní, to je přesně ono. To je ten vytržený. Pán nechce, aby jsme zůstali na tuto hněv. Pán je milující a dobrýho Bůh. Ten, který ho položili své život pro Pána tady na této země
a teď zasnuli nebo jsou mrtví, jsou u pána. Její tělo je v země a pán bude se spojit, co to je v země, do jeho ducha, který je v nebe, a bude jak být ten duchovní bytost. A to je Filipským 3.21, když pán promění našeho pozemského bytost do nějaké nebeského bytost, duchovní bytost. A ten vytržený je pro koho? Vytržený je pro ten, který uvěřil na Pána Ježíša Krista, zčinili pokání, je nový obrácen, je napilen Duchem Svatým, sledují Pána, ští jeho slovo, je za Ježím, svědčí ostatní pro Ježíše a byl ta proměna v jeho životě. Takový nový začátek, to vidíte, ovoce z toho. Je vyložený, ten člověk šel za Pánem Ježíša Krista. To není jen těch, který jim říká, pane, já na tebe věřím, já hodím do kostely, já věřím na Pána Boha. Ne. Pán Ježíš říkal, Jan 3 až 5, musíš narodit znovu. To znamená, podat svůj starý život Pánu a Pán ti dává nový život. A potom je nějaké ovoce z toho, to vidíš, teď jsou nějaké výsledky z toho. Ježíš říká, jsem proměněn, jsem jiný. To je, co ty nový rozny. A kde to bude? Jak jsem se přečil tyto věci? Jsou dvě věce, nebo dvě události. Vytržený a druhý příchod Pána Ježíše. Vytržený, my se setkáme Pánem Ježíšem v oblace. Druhý příchod, Pán přijde na země, na hore Olivětu. To je ten jeho druhý příchod a to je trošku později, to o tom budeme mluvit na jiné programy. Ale co to je důležité, když my budeme vytržené a potkáme se s Pánem Ježíšem na oblace, tam budeme se s Pánem, bo určitě nějaké doba, počítejme tomu 7 let, a potom my se vrátíme zpátky na tento země, na bitva Armageddon, a budeme žít na země. Pro 1000 let, to je ten milenium, to je ten královský věk, je to napsáno v Božím písmu, Zjevení 20. A my chceme vědět, nebo možná vědět, my jsme byli rádi o tom vědět, kdy tyto věci se bude dít. Tak milovaný, jednoznačně, my neváme ten den a čas, já nejsem ten člověk, ten by vám říct, no, tak 6. septembra letošní rok nebo příští rok přijde Pán. Ale my víme ty znamení a víme ty období, které na to my žijeme teď. Ten první program, jsem to vám ukázal minulý týden, byl ohledně ty znamení. A to jsou ty znamení, co najdeš v Boží písmu a ty věci se bude dít, ale ve velkém. Když přijde ta veliká souzení. Ale co je důležitá věc, počítáme od května rok 1948 Izrael stát za národem. Vrátili zpátky svůj národ, Izrael pozval své lidi a teď existují jako lidé. Dneska. A počítáme jeden generaci mezi 70 a 80 let. Od roku 1948. Dneska je toho kolik? 73 let? To vám říkám. Spoustu lidí jsem to slyšel, spoustu lidí jsem to četl, články a můj názor jsem to slyšel. Já věřím tomu, my nevidíme rok 2030. Toto jsem 99% jsem si jist. Lidi říkají, bude další. Ne, nebude. Ne, to určitě ne. Protože jsou kolik znamení, teďka vám říkal, jaké znamení teď, je 900 kolem světě, 9 hrůza děs. Poslouchej toto, vám něco přečtu a řek mi, jestli to vidí toto dneska. A toto je 2. Timoty 3. kapitola. A jestli toho najdeme tyto lidi ve světě dneska. Bude se jíst ve posledních dnech, nastanou nebesmi časy. Lidi budou milovat jen sami sebe. Facebook, Instagram, všechno ty fotky a o tom, kdy jsem já a jak to vypadá. To je určitě dneska toto. Své peněz, ten bohatství, ty lidi jenom uctívá své peněz dneska.
budou vychlubáční, arrogantní, urážliví, sporní k rodičmu, vnedeční, bezbožní, bezstytní, nesmížitelní, promlouvanační a tak dál a tak dál. Tam je jeho kolik. Toto ho najdeme ve světě dneska. Víc a víc, než to bylo. Když já jsem rostl v 60. letech, toto jsem viděl, ale ani ne takovou věc. Jsem to viděl včera nějaký malý záběr o nějaké... on byl katolik, on byl bishop Fulton Sheen. A on porokoval před 50. roku, co se bude dít rok. On porokoval před 50. roka a říkal, jak to bude rok v roku 2024. Neskutečné. Půl hodinu kázal a já jsem říkal, tento člověk má chycený přesně ne rok 2024, ale rok 2021. Přesně on to popsal před 50 rokama, jak je to dneska. Dokonce on vyjmenoval nějaké věci, které nebyly vyslovené před 50 rokama, takové různý výrazy, to se používá dneska. Já jsem to hleděl a říkal, to je od Pána. To je úžasné. Tak poslouchejte. Vytržný byli, je sedm událostí, nebo sedm vytržný byl napsány v Boží písmo. Jedno to myslíme od Eliáš, když Eliáš byl vytržen. Enoch, když on říkal, on kráčil a mluvil s Bohem a Bůh říkal, já ty mám rád, pojď za mnou. Tak se znamená, my toho vidíme, tyto věci. Ale já si vám ukážu něco to trošku detailem, nemáme moc času, tak počím je prospíchat, ale to jsou sedm svátky. A to říkají svatý dny. A je to Levitikus, to je třetího Možíš? A kapitola 23, verš 1 a 2. A ty svatý dny se jmenuje Moed. A tam je nějaké, by vozovka říct, nějaký vzor, nebo nějakou podoba, co se děje v starý zákoně, co se děje v nový zákoně, a je to v podstatě, když Židi žili pod zákonem a Ježíš byl tady na země pod zákonem, ale po jeho smrt dával nám tu milost. Tak ten první je ten hod beránka, ten pešák. A ten pešák, to je ta podobová Kristový smrt, Kristový ukřižován. A toho najdeme, je to velmi zácné, protože to jsou sedm svátky a čtyři jsou na jaře a tři jsou na podzim. To znamená, pamatuj si ten hod beránka, když děti byly v Izrael, on může zabít ten beránek, že vzít ten krev, otřít ty futry, aby ten anděl smrti nezabijím a potom najíst to všechno s tím hořké bylinky, aby oni vyjedl z Egyptu ven. A Ježíš nám ukázal tu cestu ven z toho světa, aby jsme byli s ním skrze jeho krev, skrze jeho ukřižování. To znamená, toto je velmi podobá. Druhá byl, hned po tím, byl svátek nekvašené chlebu. A chleb, nebo ten kvas, symbolizuje žík. A oni, to je z důvodu, oni nedělají bez kvasu, protože tak symbolizuje žík. A byl sedm dní, který musí být bez chleby. A to znamená, to symbolizuje takový ta odoba, když sedm let my jsme u Pána, v podstatě v nebe, my jsme bez žíku, protože my jsme u něho. A ještě ten svátek, ještě symbolizuje jeho pohřbení. Jak Pán Kristus umřel a byl pohřben. A potom ten třetí svátek je oběd prvotin, nebo ty prvotiny.
A Ježíš byl ty prvotin každého člověka. A my jsme potom byli ty prvotiny. A toto znamená jeho kříšiny. To znamená, pešák je jeho smrt, a svátek nekvasený chleb je jeho pohřbení, a třetí je ty prvotiny, byl jeho kříšiny. Vydržte jenom se mnou kvílku, protože já to všechno vám vysvětlil, co chce vlastně říct. A potom je ten svátek týdnu, to je Pentikost, letiční zbor, když Pán Ježíš potom stál z mrtvy po 50 dních, to znamená ten Pentikost, ten 50, přišel Duch Svatý. A 50 ještě symbolizuje jubileum. To znamená, všechno byly nám dáno teď. My máme všechno. To jsou ty čtyři svátky. Teď jsou ty poslední tři, jsou ty památka troubení. A památka troubení je ta vytržení. Říkám důvodu proč. Protože to je napsáno, ty jsme mi četli, ten první Tesalonickým 4.16 a i prvního Korinským 15.51 ohledně troubení. A když tento svátek, oni měli 29 plus 1 troubení. To znamená, pro 11krát troubili 9 troubů. 9krát. A potom ten poslední troubení, ten stovka, to byl dlouhá troubení. A jestli to spojit s tento dlouhý troubení a ty svátky, jak Pán Ježíš je přišel, Duch Svatý byl vylitý a teď, když my jsme na země, a teď ta troubení symbolizuje jako náš návrat zpátky k Pánu v oblace. Protože tyto dvě písma, tyto dvě verše podobují přesně, co je napsáno, tyto svátky. A potom přesně po 10 dní je den smíření. A je zvláštní, jako ten den smíření je toto symbolizuje druhého Pána Ježíše Krista. Protože tak všechno bylo nám dáno a zaplaceno. Velká souzení je na země teď. Budeme mluvit, myslím, na ten další program ohledně tý souzení. Ale co je důležité, jestli budeme, já to doufám, se snažím se vám vysvětlit toto věci, ale ty poslední tři jsou nejdůležitější. Památka troubení, den smíření a potom ten poslední je svátek stánku. A svátek stánku je ten milenium. To je ten tisíc let, který my budeme na země s Pánem Ježíšem. A potom po tisíci let ďábel je opustěn a potom Pán zamkne ho, poslat mu do jezera ohni a budeme žít na věky, věky tu. Ale to vám něco trošku vysvětlím na to velmi krátkou věc, co to zase znamená, ten svátek památka troubení. Je Rosh Hashanah. A to je nový rok pro Židy. Toto ještě znamená promis nový začátky. Toto říkají Židy, říkají, má více slovo pro tento svátek. Říkají, je to Yom Teruhora. A to znamená probuzení. My jsme určitě probuzení, když my jsme byli zakvácen za Pánem. Další je Yom Hadan. A Yom Hadin, je souzený. Je ta veliká souzní přijde na tento země a my na tom nebudeme v tom. A další je Yom Hazikeron a to znamená památka. My jsme byli památka pro Pána na tento země, protože my jsme vestovali jeho evangelium. My jsme ukázali Pán, my chceme sloužit ho a svědčit od ostatníma lidma. To znamená, když Pán vidí nás na této země, když budeme vytrženi, říká, aha, to jsou můj děti.
a okřestit své děti za sebou. A já vám dám poslední verš a to mi to pamatal teďka tento verš a je to 2. Tesalonickým 5. kapitola, je to od verš 9. Je to napsáno, Bůh přesně pro nás nemá hněv, ale zachránu skrze našeho Pána Ježíše Krista, který za nás zemřel, abychom, ať se už bdíme nebo spíme, žijeme spolu s ním. Rozbuzujte se tedy a posilujte se navzájem tak, jako dosud. Pán nechce, aby jsme šel do žádného hněvu. Proč by my jsme zůstali na tento velký souzení, když Pán nechce, aby jsme ten hněv nebyl pro nás? Jsou pro ty nevěřící lidé. Ale milovaní, možná vy znáte Pána Ježíše Krista, možná říká, ano, znám Pána, jsem spasen, ale já mám otázku teď. Jste připraven? Jste určitě připraven pro Pána Ježíše Krista. Možná vy máte jiné názor, možná ne, my procházíme to, nebo to, nebo to je absolutně jedno. Důležitá otázka je teď, jste připraven. Jste připraven, možná nikdy neví ten den a čas. Teď můžete volat, Pane Ježíše, odpust mě. Jsem hříšník. Pane, sečiní pokány. Obratíme svůj život je tobě, Pane. Pomoc mi žít ten křesťanský život skrze moc Ducha Svatého, Pane. Pane, očekávám na tebe. Už já vím, ty dny jsou zlý a tvůj příchod je velmi blízko. Děkuji tě, Pane Ježíše Krista. Amen. Tak zůstanete s námi dál. O tom bude angažovat trošku víc, protože mám to hodně informací za velmi krátký čas, ale po každý program bude dávat přidat víc a víc a víc, aby to bylo všechno, aby všechno bylo jasné a rozumitelné. Budu vám hodně ženy a děkuji. Nasledanou.